Ahoj všichni, vítejte v Tipy od Mily. Dnes se ponoříme do světa Google Analytics 4, nebo jak já říkám, GA4. Představte si, že váš web je taková kavárna, do které přicházejí různí lidé. A GA4 je takový váš všetečný barista, který sleduje, kdo přišel, co si prohlíží, kolik toho nakoupil a jak dlouhou dobu strávil u vitríny s dortíky. No, kdo by nechtěl mít takového pomocníka, že? GA4 vám umožní vidět, co vaši návštěvníci na webu dělají a co nedělají. A to vám pomůže optimalizovat jejich zážitek a třeba jim nabídnout lepší dortíky, teda lepší obsah webu. A jak GA4 vypadá a co vše tam můžete o svém webu zjistit? Nyní se nacházíme v administraci GA4, Google Analytics 4. Nejdříve se nám otevře tato domovská stránka, kde máme takový základní přehled. Dále je důležité vždy zkontrolovat, i když budete překlikávat zde mezi různými reporty, důležité, abyste si zkontrolovali, zda máte tady vpravo správně zadané období, které chcete sledovat. Doporučuji vždy sledovat aspoň 3 měsíce zpětně, abyste měli nějaké data, abyste z toho mohli něco vyčíst. Ale je to na vás, co zrovna vy potřebujete sledovat. A nyní se můžeme podívat jako první, tady takový klasický základní přehled. Vidíte, kolik asi za ty 3 měsíce přišlo aktivních uživatelů. To znamená lidé, kteří přišli na stránky a něco tam dělali. Scrollovali, proklikávali se, něco četli, takže nějakou dobu tam byli. Noví uživatelé Google zaznamenává jako zcela úplně nové uživatele, kteří přišli na vaše stránky, nikdy tam předtím nebyli. A průměrná doba zapojení je vlastně ze všech těch uživatelů průměr, kolik minut, sekund tam lidé na té stránce strávili. Vlevo si vždycky rozkliknete, co potřebujete. Můžete zde vidět, zda se lidé dívají více přes mobil, tablet nebo počítač na vaše stránky. Je tady velice mnoho užitečných údajů, které my vlastně můžeme použít k tomu, aby jsme zlepšovali obsah našeho webu, aby jsme zjistili různé informace, které nám zase pomůžou k tomu, aby jsme lépe prodávali naše služby a naše produkty. Postupně budu na svůj kanál přidávat další videa o GA4, trošku podrobnější. Teď to byl takový rychlý přehled, tak si můžete těšit na další videa. Pokud ještě GA4 se svým webem propojený nemáte, můžete využít moji službu, kde vám GA4 nainstaluju na web já, nebo si jej můžete nainstalovat sami. Odkazy na službu i návod na instalaci vám dám zde do popisku videa. Tak a to je pro dnešek vše. Doufám, že pro vás bylo video užitečné. Pokud máte nějaké dotazy, neváhejte mi je napsat do komentářů a nezapomeňte mi dát like a odběr. A já se na vás těším při dalších videích. Nashledanou, ahoj!